Vítám vás u dalšího videa. Dlouho žádný nebylo, týden. Vy se odpustíte. Byl jsem nemocnej, kameraman byl nadovolený, takže... A já jsem byl líný dělat něco doma, na to jít si kameru, přetržku a mluvit. Takže teď tady máme další video. A dneska mám jít v podstatě rest day, protože už jdu asi 10 dní v kuse. Mám 60 sacharidů na den, takže úplně top. A tím, že mám jít rest day, tak jedu prostě celý vršek skoro. Jedu super série kozy, ramena, dáme tricák, bicák, takže to bude takový trénink bezúčelovej, ale spíš jako na pumpu a nějaký video. A potom po tréninku bychom mohli probrat jedno téma, který jsem chtěl probrat, a bude to osypání, takže sleduj dál. Měl jsem kozy ramena, bicák. Vlastně nějakých třeba vezmu 40 minut, 30 minut non-stop bez přestávky. Takže to bylo jako záhul, trošičku hit cardio. Ale co ono, občas je potřeba změnit úplně, otočit prostě úplně totálně celý nějaký svůj plán a se zacvičit prostě jen tak pro prděl a fakt jakože intenzivně. Super série, to mě baví nejvíc, kdy prostě jedeš fakt jako intenzivně a neřešíš nějakou techniku tolik a prostě snažíš se dát co nejvíc opakování dáš a takhle skáčíš z cviku na cvik. Samozřejmě tak do přípravy to není dobrý, protože tím pálíš, že jo, zbytečně. Ten glykogen, který ani nemáš, já ho oficiálně ho nemám, protože nějaký 2 týdny už jsem na 60 sachrech denně a
A to ono. Mám 50 minut kardia denně, 30 ráno na lečno. Ale tak 30 ráno na lečno mám poslední rok v kuse každý den, takže to už je pro mě součást dne. Já už nebudu kardio jako zdrucení. Já tam takový, že se ráno probudím a automaticky se začnu oblíkat. Jdu do koupelny, prostě umejt se a hned jdu na kardio. Jo, sice je to vtipný, že staneš, jedeš autem do fitka, aby si mohl chodit na pásu, ale je to ono. Takový luxus, který když si měš dovolit, je to super. Minulou přípravu jsem měl vlastně doma pás, ale když se stanu, tak jsem tak rozsekanej, že já prostě nedokážu hned začít chodit. Prostě mě probere to, jak jdu do toho fitka, dám si po cestě v mekáči kafe a nakopne mi to den, takže takhle to já mám. A teď se budu hodně zadechávat, protože kardio mám docela rychlý a ještě do toho mluvím, tak to bude smrt. No, takže to je tak. Co se týče jakoby soutěže tohle, tak ano, furt plánu, to soutěž, co mám v plánu, je to nějakých necelých 7 týdnů. S formou stíháme v pohodě, držím hodně vody, to už je vidíte. Za prvý je to z toho, jak jsem přetrénovaný, za druhý je to z toho, že samozřejmě jako každou přípravu, jakmile jsem nasadil trén, progesteron v oblacích. Jo, takže jsem se běhal po krevních testech a tuto přípravu jsem se přesvědčil o jedné věci a to už je, že prostě trén já nemůžu. Já prostě nemůžu věci, které, no prostě látky, které jsou v NOR19, které jsou vlastně jakoby progestiny, zvyšují progesteron v těle. Někomu ne, někomu ano a někomu extrémně, jako třeba mě. Ano, progesteron se odvíjí od estrogenu a od prolaktinu. Když máš estrogen vysoko, na to se váže progesteron, tím pádem se zvýší. Ale u mě to je tak, že já když mám i nízký estrogen, i nízký prolaktin, progesteron mám prostě furt vysoký, když jsem na tom trénu. A můžu brát, co chci, kolik chci, asi mě to nezablokuje. Jo, takže tím pádem epizoda trénu je pro mě pryč. Zkoušel jsem úplně všechny možnosti. Úplně všechny varianty, všechny ráty a testiáku trénu. Nemůžu prostě trén, nemůžu deku, tu nemůžu vůbec, jo. To vystřelí desekrát víc, chci se jít zabít. Takže, a nedokážeme si poradit nikdo, ani z těch nejvíc elitních trenérů v Americe. Jo, ať je to Nick Trigilly, Boston Lloyd, Dan, či Miloš, Sarchev, jo. Dave Palumbo, nikdo neví prostě. Všichni řeknou, že... Všichni mi řekli, že neřeš progesteron. Když máš estrogen, prolaktin v pohodě, neřeš progesteron. Ale jak ho nemám řešit, když ten progesteron ti dělá přesně to, jak jsi těhotnej. Držíš tolik vody, jsi měkej, prostě úplně rozházený, že jo? Deprese z toho píčoviny. Takže prostě progesteron musíš mít prostě v normě. Nikdo z mých klientů s tím problém nemá. Nikdo z těch trenérů, z těch klientů s tím problém nemá. A sám Boston mi řekl, že prostě asi fakt nemůžu jezdit trén, že jsem druhý člověk, který se také setkal, že prostě ten trén nemůže, prostě má z toho v píči celý hormony. Jo, a není to tím, že bych měl fake trén nebo cokoliv. Prostě nějaký tělo. Jak to jasně říkal vždycky, prostě každá látka je nahraditelná a ne každá látka je pro každýho. Jo, prostě ty těla jsou individuální a nevíš prostě, jak máš nastavený hormony od přirozena. A když tam zasáhneš něčím takovýmhle, tak to se může rozházet. Ale říkám, tohle je prostě záležitost, kdy začneš tu látku, začneš se pocitovat, že jsi zavodněnej, bereš KBR, bereš Pramipexal, bereš Letrozol, aby si všechny tyhle hormony utnul a progesteron ti furt roste. Neexistuje nic, čím zablokuješ progesteron, jo? Čím ho snížíš. Jaký stanazol, proviron, nic takového ti nesníží progesteron, úplně minimálně, ale nikdy ne takhle, tak enormně, jo, takže prostě pro mě trén není, ať říká, co chce, rok chce, není to o tom, že bych nebyl rozkušený, jsem rozkušený, mám ranec lidí, který trén užívají, klienti, nikdo s tím problém nemá, jo, takže to je jenom taková suvka, abyste viděli, že trén tohle může způsobit, a to se bavíme o dávce, 50 mg obden.
150 týdně, jo. Jediný, kdy já jsem zjistil, že můžu ten trén, je v podstatě, když nepojedu žádný testiák, jo. Což logicky ti dává, nedává smysl, jo. Když máš testiák, dáš syntetický testiák, ale estrogeny utneš antiestrogenem, jo. Máš je v normě a k tomu jedeš trén a zvedne ti to progesteron, tak když ten testiák nemáš, tak vlastně estrogeny taky nemáš, jo. Takže, ale pak mi ten progesteron nezvýší, jo. Takže já můžu jezdit jenom, když nemám testiák. Takže to se hodí, ano, třeba na poslední 2-3 týdny před soutěží. To tam možná pak zařadím, ale teďkon můj aktuální cyklus jsou 2 milíky v obden. Věřte tomu, nebo ne? 2 milíky v obden. Já nemám rád prostě střílení, nebaví mě to. Proto ani nebudu kulturista, nikdy nechci být, protože to střílení mě úplně totálně sere. Jo, mám prostě 250 testiáků v den, to je milík, a 100 mg drostanu v den, to je 300 týdně drostanu, do toho mám stanozol 50 v den, a to je v podstatě všechno, tady se dělí pak nějaký spalovače, ale až budu 4 týdny před soutěží, tak tam napálíme velký všechno a začne to gradovat, jo. Největší gradace přichází v tu dobu, kdy nesadíš halotestin. Ale to je strašně toxická látka, takže to se dává prostě jenom 4 týdny před soutěží, ale dokáže dělat zázraky, jo, takže tak. A co se týče těch soutěží, tak jak jsem říkal, mám v plánu tu v tom Holandsku, to WBFF. Potom je 2 týdny na to EVOS, no 3 týdny je na to EVOS. Jestli tam půjdu, nebo ne, to se odrazí od toho, jak dopadne první soutěž a od toho, jak bude gradovat forma do toho potenciálního EVOS. Buď tam půjdu, nebo ne, chci tam jít jenom kvůli lidem, kvůli fanouškům a kvůli tí show. Jít s Tondou prostě na prkna zase po 4 letech s Kamfitem a užít si to. Takže to je jediný důvod, proč bych šel, ale jakoby do klasických fyzík bych potřeboval třeba ještě 4-5 let a jezdit prostě klasický způsob, kulturistické objemy, příprava, objem off-season, příprava. A to já bohužel nedělám, já jsem objemil jeden objem za celý život, no dva. První byl pod Milanem uvařilem naturálně, druhý byl minulý rok pod Bostinem. Oba dva trvaly 3-4 měsíce max. Jinak jsem celoročně 7 měsíců, 12 jsem na nízkých sachrech, jsem v dietě a dělám formu, takže to je můj život a po soutěži vypínám z tohohle fitness režimu. Chodím cvičit furt, chodím kardio furt, ale nehrotím sypku, nehrotím jídlo. To je můj styl, za to mě nikdo nemůže odsuzovat, je to moje věc. Kdybych chtěl být kulturista, tak to dělám tím správným způsobem. Ale kdybych to dělal tím správným způsobem, tak nemám žádný život sociální a život by mě nebavil. Protože to ten z toho, jak se všichni říkáme, že to je naše vášeň, že vole, soutěžení je naše vášeň, fitko je naše vášeň. Vášeň to je jenom do té doby, než začneš fakt trpět. Ale když přijde ta příprava, kde nemáš jídlo, že se musíš mrdat, vole, tuto látku, tamtu látku, tak už to začíná být otročina. A nikdo to nemá rád v dietě. Máš rád jenom to, že se ti zlepšuje postava, ale ten zbytek toho nesnášíš. Do té doby, než jsi v té top formě, 2 týdny před soutěží, tak to zase miluješ. Protože už je všechna práce skoro odmakaná. Ale je to takový love-hate relationship. Jo, miluješ to, ale na jednu stranu to nenávidíš. Ale zase je to tak, že musíš dělat něco, co nechceš, abys mohl být tam, kde chceš být. Jo, takže to je tak. Mě to prostě baví tohle. Mě baví prostě se dát ten cíl tu soutěž, udělám formu. Z té formy vytěžím dalších věcí. Hodně materiálu do budoucna, videa, fotky. A zase se to posune, protože teďkon přišlo pár dobrých příležitostí. Přišlo pár dobrých nabídek. A proto musím zaklepat, že tu formu dělám hlavně proto. Jo, to je tak. A o čem jsem se chtěl bavit, ještě
máme čas, mám kolik? 13 minut, tak dobrý, kardio. O čem jsem chtěl bavit je, že sypání. Sypání prostě obecně, jo? Jakže tolik lidí řeší prostě strašně moc, kolik sype tenhle, kolika se může sypat tamten, když má nějakou postavu, kolik sype tam vedle tebe, kolik je hodně, kolik je málo sypání a všechny tyhle věci, jo? Takže tím se odrazím od toho, že já jedinej však vezmu tak na té české scéně, jsem zveřejňoval jakoby první nějaký svůj cyklus. První jsem byl ten, co o tom začal mluvit veřejně, jakože do detailů. Samozřejmě v tu dobu, co já jsem začal, začal jsme tak s Filipem Grznárem na stejno, jenže on to dělal úplně jiným způsobem než já, jo. Takže to vůbec neberu, jakože jsme něco stejného. Ale já jsem poprvé napsal na Facebooku svůj cyklus. A nebylo to prostě žádného důvodu jiného, než prostě být upřímnej. Jsem říkal, no, tak jsem sypal na tuto soutěž takhle, tak to napíšu. Stejně jako ten jídelníček, že jo. Potom se to odrazilo, no a teď samozřejmě tolikrát vidím, že jo, někde komentáře nebo tohle. Sypeš jak, vole, mistr Olympie, vole, sypeš jak tenhle, jak tady to, jak tamto. Všichni si myslí, že sypu hodně, jenom proto, že jsem jediný, co o tom mluví, jo. Já vám řeknu takhle lidi, já vím, kolik kdo sype, vím, jaký lidi co sypou a já jsem fakt na té nízké hranici, jo, takže to, že o tom mluvím jediný veřejně, neznamená, že sypu nejvíc, zdaleka ne. Právě, že ty lidi, co o tom nechtějí mluvit, ale že ti je do očí, když se jich na to zeptáš, tak to jsou lidi, co sypou nejvíc. Protože tady je ten problém to, že sypači se bojí být prostě odsuzovaný, jo. Kdyby nějaký kulturista neprofí úrovni, neříkám, že čím seš vejš, tím víc musí sypat, tak to samozřejmě není. Nejvíc to největší roli v tom hraje genetika, jo, takže to si zase nepleťte, že když je někdo větší než tenhle, tak to musí sypat mnohem víc než tenhle. Tak to vůbec není. Tolik je prostě dobrých kulturistů fakt topových, že který si pomnohem méně než ty třeba amatéři, jo. To se všechno odvíjí od genetiky, nic víc. Jo, takže to je tak a proto lidi vůbec neřešte, kdo co sype, kolik je málo, kolik je hodně. Prostě začněte všichni z toho nejmenšího, snažte se z toho dělat co nejvíc. A ne, nenechte se prostě zmást těma kecama, jakože musíš sypat rance, musíš sypat úplný brutální dávky hned od začátku. Ne, čím dřív začneš, čím dřív začneš sypat rance, tím dřív skončíš. Už bylo tolik případů. Jo, prostě přišli na scénu nějaký talenti, přesypali to úplný rance a teď už o nich neslyšíš poslední dva roky. To jsou lidi prostě, co to vzali moc rychle a začali sypat moc hodně ze začátku, jo. Takže postupně, tady nejde předběhnout ty roky. Neznamená, že když dáš první kůru gram testiáku, tak tě vyvažují výsledky úplně stejný, jestli ne horší, mnohem horší, než kdyby si jel 200 testiáku týdně, jo. Takže takhle to je, to musíte vědět. Co jsem to chtěl říct ještě? No, prostě jednoduše. Jako, neřeš, kdo co sype. Zjistí si sám, co jsou efektivní dávky, co jsou bezpečné dávky a co jsou prostě už brutální dávky. A brutální dávky se bavíme o gramech jedné látky prostě týdně, jo? Takže injekční. To jsou teprve velké dávky. Jako to, že jede někdo 400-500 testiáků, 400-500 boldenonu, 400-500 deky, to jsou nízké dávky, opravdu. A i s těma dávkama se dá dělat prostě kouzla. Ale je to prostě o té genetice. Každý tělo reaguje prostě jinak na tu dávku. A když ty nedokážeš prostě udělat výsledky z gramu testiáku, tak tvoje tělo prostě to nevyužije. Prostě tvoje receptory na to nejsou tak vydělaný. Někdo prostě dokáže z 200 testiáků udělat to, co další na gramu. Jo, tak je to prostě stejně tak jako to, že když je někdo čítovat a nepřipere z toho nikdy do tuku, tak je to úplně to stejné jak s těma látkama. Prostě ten člověk, to jsem na blbý příklad s tím čítem. Oh.
prostě to nemá co rozebírat, prostě to je tak široký téma, že si pamatujte, že prostě všechno to je o genetice. Ten, kdo má dobrou genetiku, bude na ně fungovat všechno, i když to dělá špatně, i když má prostě nesmyslný kůry, které nedávají vůbec hlavu a patu, tak stejně na to může mít lepší výsledky, než ten, co dělá všechno do detailu úplně správně od A až do Z. Jo? Takže ta genetika je v tomhle to úplně nejvíc. Já se samozřejmě na genetiku nevymlouvám vůbec. Mám takovou průměrnou genetiku, bych řekl. Nemám žádnou dobrou, nemám žádnou nejhorší. Sypu úplně ideálně, průměrně, nesypu hodně. A kdybych chtěl sypat hodně, což nechci, tak samozřejmě to jinde. Ale zase to není jenom o tom sypání. Jo, jsem dost prostě soudný na to, abych si řekl, já nikdy nemám prostor na to, abych nabíral svaly, když to tak vezmu. V dietě se těžko nabírají svaly, jo? Když jsi prostě v deficitu non-stop, máš prostě 18-20 kalorií tři čtvrtě roku z roku, jo? Tak na to je prostě těžký jako něco nabrat. Takže jako všechno, co já mám, je většinou z diet. Ale kdybych chtěl prostě to být ten kulturista, tak pro mě to nemá vůbec cenu, jo? Já vím, že prostě tady přichází ta soudnost do hry. Prostě hodně lidí si myslí, že může být ten na tom topu. Může být prostě nejlepší kulturista, ale ta soudnost, prostě nemají tu soudnost si přiznat to, že na to nemají tu genetiku. Ty můžeš být jenom, když máš elitní genetiku, to je top kulturista. Tady nefunguje to, že hard work beats talent, vole. Ne, ne, ne. Prostě, že tady v tomhle tvrdá práce, vole, nehraje žádnou roli. Můžeš dřít jak kokot, můžeš dělat všechno úplně do puntíku správně, úplně scientificky, prostě mít všechno nastavený. A pak přijde týpek, který bude žrát každý den mekáč, chodit si cvičit jen tak tak, dá tam i 500 testiáků a bude 4x lepší jak ty, 4x vypadá líp jak ty a bude mít 4x lehčí tu přípravu jak ty. Takže ano, je dobrý prostě nevzdávat se, dávat si cíle v tomhle, ale přijde doba, kdy si uvědomíš, že prostě ta genetika, ta hraje takovou roli, že si musíš uvědomit, jestli ho fakt za to stojí, prostě obětovat tomu celý život, obětovat tomu prostě všechen čas, celý sociální život, všichni přátelé, rodinu, tohle. Když víš, že prostě na to nemáš ty nástroje topový, abys mohl být na tom topu. A přece nemá cenu dělat něco, když víš, že prostě nemůžeš být mezi tou elitou, jo? Takže tady dám prostě třeba nějaký příklad, jo? Třeba Vojta Trnka, Aleš Bursa. To jsou dva genetický talenti. Jo, tohle jsou vůbec není samozřejmě žádný hate nebo negativita na ně. Vůbec, jsou pohodě lidi. Mají našlápnu to suprově. Vím, že Vojta Trnka tento žere úplně strašně. Takže to je přesně ten mindset toho kulturisty. A přesně s tím, co on má, tu genetiku, tak on může být ten elitní kulturista. On může mít všechno, všechny úspěch, pro který dře. Alež to stejný, když prostě začne hrotit víc všechno. Alež prostě, upřímně Aleš je ten největší genetický talent, co jsem kdy v životě viděl osobně. Jo, prostě, samozřejmě odvíjí se to od toho, co dělal předtím, že sportoval celý život všechno, ale on má prostě tak perfektní genetiku pro tenhle sport, že on až na celou bude mít někoho, kdo fakt je prostě guru, tak z něj dokáže udělat suprovního profíka. Jenom vytáhne prostě nohy a může být hodně dobrý, protože má velký potenciál. To stejný Vojta Trnka, to jsem slyšel, že si to úplně málo, což tomu i věřím, protože naturálně vypadal nesmyslně. A prostě to ten člověk, to přesně ty lidi, na který funguje, jak jsem říkal, i ty špatný způsoby, jo. Tomu prostě dáš nějakou sypku, hodně jídla, těžký tréninky a rostou prostě jak z vody. Jo, takže neříkám, že jim to jde jakoby samo, ale jde jim to mnohem líp než těm lidem s tou průměrnou genetikou, který si potřeba desetkrát, nevím, třeba pětkrát víc, drží prostě stejně stravu, dělají kardia, makají všechno a stejně nikdy nebudou na topový úrovni jako oni, jo, tím, že jak vypadají, takže nezapomeňte na to, genetika hraje velkou roli, ale nikdy prostě není dobrý se na to vymlouvat, prostě děláš to pro sebe, všichni to děláme pro sebe, v tomhle není žádná konkurence, jo. Ano, na soutěži je konkurence, ale to už je prostě tvoje rozhodnutí, jestli tam chceš, ale nesmíš to prostě brát tak, jakože všichni mají lepší genetiku než já, nemá cenu to hrotit. Vždycky to má cenu to hrotit, tvoje konkurence v tvém zrcadle, no v jakýmkoliv zrcadle, ne v tvým. A prostě děláš to pro sebe, pro svůj lepší pocit,
a proto od toho je to taková ta vášeň a závislost na jednu stranu, jo. Takže to je asi tak. Ono se moc nedá mluvit, vlastně soustředíš tady, vole, chodím kardio, dýchám to jak kár. Takže to je vlastně video po týdnu, zítra bychom měli točit další a teď se budu snažit zase být víc aktivnější. Jo, takže do komentáře napiš. Jaký je tvůj cíl v tomhle sportu? Jako jestli chceš být kulturista, fyzik, klasik fyzik, nebo nějaký fitness model, nebo jenom třeba nějaká fitness celebrita, cokoliv. Co, jaký je tvůj cíl v tomhle? Jestli to je fakt soutěžení, žiješ tím prostě od rána do večera. No, všichni tím žijem od rána do večera, jo, ale co, jaký je tvůj dlouhodobý cíl v tomhle sportu? To napiš do komentáře. Já končím kardio a mějte se krásně, čus.